takže na sedmici už další připisujeme. 86, 32, 8 trestních bodů na překážkách a 5 za čas trestních bodů dohromady. Ten sedek karancové kateře ze Šány. A na poslední dvojici této soutěže Hobby Parkour ZZ 80 cm a tím je Prchal Petr Lachy 1383. I ta trojice reprezentuje dětské středisko ARS. Jedná se o šestiletého českého teplokrevníka po Ocelon Lord Weingard z matky Ani 2 po Aristo C. Takže čtyři trestné body za neposlušnost na překážce číslo 1. Těšíš. Ta levá strana, ta levá strana. To jak jsou zabojovat, nebo je to už druhá neposlušnost, třetí neposlušnost, kdo bylo uče vás, takže uči kování v této soutěži. Takže zabojujeme rovně na skok. A výborně. Jde na sedm. Hlídej levou stranu, hlídej levou, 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 levou. Výborně, dvojice v cíli. Ale 95, 13, 8 trestních bodů na překážkách. 7 za čas. Dohromady 15 trestních bodů. Takže toto byla poslední dvojice hobby soutěže ze